Tady ještě představit, jsme tam s kamarádem odlepovali barvýma.
nějakou dobu na to posudání, tam by vidět čárky na to. Tak dneska jde tu štíru. Já to jsou tam dobře. No a to jenom v tom letikářská pastiva. Je podstatou. Tak jsem vzal, že je tam mezimašina, že jo? Thank you.